Check this out. Okay. OK, takže čau všichni, tady David a dneska jsme tady na motokrosové trati v Kramolíně. Vím, že delší dobu nevyšlo žádný video a je to proto, že jsem jezdil oběmi a vlastně mi nepřišlo moc zajímavý to, co jsem dělal. I když jsem třeba něco natočil, vlastně jsem 2 videa zkoušel natočit, tak ani jednou mi nepřišlo, že by to za něco stálo a nedostal jsem se k tomu, abych to dodělal. Takže dneska to zkusíme napravit. V plánu mám, že si dám 30-minutovou rozjížďku, pak si odpočnu a zkusím nějaký rychlý kola, zkusíme to srovnat třeba s kvalifikací z loňského mistráku tady. Uvidím, jaká bude trať, zatím vlastně vůbec nevím. Pak dám nakonec ještě nějakou rychlejší rozjížďku, uvidíme. A když si počkáte, tak vám v průběhu videa řeknu takovou novinku, co mě čeká už příští týden a věřte tomu, je to hustý. Takže se na to určitě vyplatí počkat. Jdem na to. OK, teďka už jste viděli nějaký záběry z té jízdy. Musím říct, že mě to fakt nešlo, jakože mi ta trať vůbec nesedla, ale jakože vůbec. Ne, že mě to nebavilo, ale prostě mi ta nesedla teď ta trať, takže to vůbec nevadí. Dal jsem si teďka svéču, dal jsem dohromady motorku. Je čas to hodit za hlavu. Půjdu zkusit nějaký rychlý kolo, si na to změřit a uvidím. Koukal jsem na nějaký časy z loňský seniorky. Kluci tam jezdili asi tak 1,40, což si myslím, že je jako úplně nereálný dneska pro mě. Moc mi to dneska nejde. Každopádně bych se chtěl zkusit k tomu aspoň co nejvíc přiblížit a uvidíme, jak to půjde. Vemu si kameru a jdem na to.
Teďka už jsem zpátky v depu. Dal jsem asi 6 nebo 8 rychlých kol, teď nevím z hlavy. Určitě jste z toho teď viděli nějaký záběr, doufám, že se to povedlo. Je to teď na nic docela, protože se tady sjel strašně moc 4kolek a sidecar. A tím, že oni vlastně nejezdí v kolejích, ale jako driftem, tak všechny ty kole, co jsem si tady během té první jízdy tak nějak jako vyškrabal, vyjezdil, tak mi je úplně srovnali. A teďka už jak jsem měl ty rychlý kola ke konci, tak už jsem měl tak jako po ničem. Vlastně pak, to určitě jste viděli, začaly jezdit ty 4kolky a začalo se od nich strašně prášit, jakože extrémně. Tím, že prostě driftujou, tak se za nima strašně práší, takže jsem si jel odpočnout do depa, dám dohromady motorku, uvidím, ještě si to rozmyslím, si dám nějakou rozjížďku, ale ono úplně není, ta trať za to moc nestojí, takže spíš bych si jel dolů na takovou tu pískovější část té tratě. Tam bych zkusil nějaký úseky, nějaký zatáčky, třeba z toho uděláme nějaký pěkný záběry. Co se týká té věci, co jsem vám vlastně sliboval, že vám řeknu. Dneska je vlastně sobota, myslím si, že 28. března a hned teď v úterý 31. tak odjíždíme do Itálie trénovat na 6 dní až do pondělí první. To není pondělí prvního. Nevím, kolikátýho to je, až do pondělí. A mega se na to těším. Zkusím z toho udělat konečně nějaký pořádný video, trošku něco delší. A vlastně jedu tam ještě s trenérem a měli bychom jet asi na 3 tratě, ale to se dozvíte až v dalším videu. Takže se určitě máte na co těšit. Že nezapomeňte dát odběr a zvoneček, ať o nic nepřijdete. A já si jdu všechno připravit a vemu vás sebou na tu asi dneska poslední jízdu. OK, takže tohle to už bude pro dnešek úplně všechno. Dali jsme tam dole vlastně takovou spodní pasáž té trati, snad se vám to líbilo. Určitě jsou tam snad nějaký cool záběry z té zatáčky dole, takže to bude pro dnešek všechno. Budu moc rád, že like a odběr, že jo, to je jasný, to je základ. Yes, vidíme se příště. Čus.